tabule samozřejmě bylo obrovské očekávání, nakonec jste vyšel střelecky na prázdno. Proč? Tak proč nevím, ale ten zápas pro nás vyvíjel dobře, já jsem se dostal do první šance, mohl jsem dát na 1-0, ten zápas by se opět vyvíjel jinak a mrzí mě to, protože ten zápas bychom vedli, bylo to hned na začátku a já jsem to špatně vyřešil a musím klukům, nechci říct omluvit, ale určitě je to, je to moje vina, že jsem prostě ten zápas nedal do stavu 1-0 a my jsme potom hráli úplně jinak a šance jsme si vytvořili, já jsem měl taky, ale bohužel jsme dali dneska jenom jeden gol. Tak já nevím, kdo tam dával, ale myslím, že Vachy vlastně mi říkal po čase, že už mi tolik přihrát nemůže, ale já jsem čekal, že ten stoper to trochu, že to odskočí, ale já jsem to měl vyřešit úplně nějak, buď jsem měl do klíčky nebo to vystřelit z jedný, ale Grigy šel rychle ven, já jsem ho viděl hned před sebou a trošku jsem zazmatkoval a trefil jsem to tak, jak jsem chtěl. První polčase Teplice na nás připravili a my jsme nevěděli, nebo nechci říct nevěděli, ale měli jsme problém trošku s rozehrávkou, protože jak říkám, asi se na nás připravili velice důkladně, protože my jsme nevěděli, jak se dostat do přechodu do útoku a i když jsme si nějaké šance vytvořili, ale nebyla to ta naše hra, ale o poločase jsme si řekli, že trošku to změníme. Měli jsme za začátku pár šancí, nedali jsme a Teplice to si to pak pohlídali druhým golem.